Strana 49, cvičení 4. Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak úloha A1 osmina z 80. Jak to mám vypočítat? Tím, že těch 80 rozdělím na 8 částí, takže 80 děleno 8 rovná se 10. 1 osmina z 80 je 10 a to se mě vlastně bude hodit tady při výpočtu 7 osmin z 80, protože to je 7 krát ta jedna osmina 7x10 rovná se 70. Já už jsem pochopil tohle cvičení. Já mám vlastně počítat 4 pětiny z 350, ale já se na to připravím tím, že si vypočítám jednu pětinu. Takže jedna pětina z 350, 350 děleno 5, to máme 35 děleno 5, 70. Sedm, a čtyři pětiny, takže to máme čtyřikrát 70, to se rovná 280. Tak, chci 6 šestin, 1200, ale šest šestin, to je celek. 6 šestin to je, no tak schválně, to by mělo být to samé. Jedna šestina, 1200 děleno šesti, to je 200, a 6 200 no jo, teď jsem měl pravdu, rovná se 1200. Tak jo, tohle byl asi jenom takový chyták. Takže jsme si něco ukázali, jak jednu část a více částí z celku vypočítat, takže teď si to zkuste. Na chvíličku přerušte video a zkontrolujeme si to. Jdeme na to. Tak, kontrolujeme. Tohle mám dobře. Jo, i tohle mám dobře, takže vy. Jedna desetina ze 100 rovná se 10, takže 9 desetin ze 100 je 90. Jedna čtvrtina z 2400 24, rovná se 600. Třikrát 600 rovná se 1800, takže 1800, že jo. Tak tři čtvrtiny z 2400 rovná se 1800. Tak já si myslím, že jsme si zase zopakovali výpočet více částí z celku.